Jak to mám vidět? Lehká komplikace. Já to tím klíčem. Otoč. Tady to zadáš do té mezery. První kousek obalu. No, tak takhle vypadá nový iPhone 5. Černá 16 GB paměť. Těším se, až se ho zapnu. Bohužel bez SIM karty to asi nelze, takže teď plánujeme na Davidskou sehnat SIM kartu od Outu. Má to zmáčkni, nedrž to. A to víc nenaskočíme. No.